Čau, desleti, tady je tatínek a Barunka. Ahoj! Ahoj! A my vás vítám u dalšího pokračování z hry Roblox. A dneska tady máme opět po delší době skákačku. Wow, měla by to být z Egypta pyramidy. Pěkně, pěkně, hezky. Jo, vypadá to dost jakoby nebezpečně. Jen tak se tady skočíme, protože tady jako kluci mají, bla, bla, bla. Ne, tady asi si kupujete jenom nějaký různý vylepšeníčka, nemají tady něco ve stanu. Tak, kde je pan Točko, spinka tady? Abyste probudili pana Točka, tam dejte nějaký lajčík, zkuste 500 lajků a pokud nás neodebíráte, hojte tam odběr a my jdeme na to. Tak Baru, jak to bude? Zase se budeme střídat po dvou. Jo, ty čau, proč tady stojíš ve vejšce? Čau. Dobrý den, pana. Blablabla. Jo. No, jo. Hello partner, marketplace, go to marketplace, tak tam stejně musíme, akorát jsme si měli nejdřív popovídat asi s tímhle tím týpkem. Fintle, ok, to open the door, potřebujeme najít jasně nějakou páčku, aby jsme otevřeli tamhle dveře, ok, šéfe. Would you like to be, nechceme magic carpet, ale by bylo to dobrý, mohli bychom lítat. Co ty tady, oh, tohle meč. Taky, ale asi je to dost drahý, takže nic prostě, ale purple by se k nám hodil, my už jeden záru máme prostě. A co to tady máš, čaruděj? O, pružínky a tak, no dobrý, tak ne. Krávě mě zajímalo, kde je ta páčka prostě, nebo co, kde je bábe, tady. Jo, je, ale nemáme najít nějakou součástku, co to tady máš? No, já si myslím, že nechceme žádný poušny nakoupit, dobrý. Tak pojďte, musíme najít, páku je tady, drc. Aha, tak to jste jako nemusel. Úplně hlavou jsem to otevřel, jo? Nepotřebujete ruce, ale... Hajá! Chudrž! Jsem to otevřel všem dětem, au, au. Jsem to otevřel všem dětem, ne? Tak jako já tady budu jediný, kdo to tady otevírá. To se mi nelíbí. To se mi nelíbí prostě. Halo. Halo. A jdeme dovnitř, lidi. Jdeš. O, někdo tady umřel. U země láva, jinak jako vždycky. Prostě nám to počítejte. Tak teď jsem myslel, že jsem tam dal vzal ten růžek, teda jako... checkpoint. Aha. Myslím, jo, takže musíme tady s krátkou, to vypadá pěkně, vypadá hezky, ty jo, fakt vypadá... Se líbí o tohle to týpka, ty obíčky, jsou fakt úplně krásný na pohodu. Jo, je to checkpoint. Ne, aha. Jdeš po tom, to máš ráda, ne, tyhle ty chození po tenkých... po trávě. Škoda, že jsem ti to nenechala. No, to já bych tady určitě spadnul, prostě. Jako minule prostě bych tady velká spadl. Velká škoda. Mega. Dobře. O, tak ty lidi. Viděli jsi já to? Já to byla. Teď by se to propadlo celý. Doufám, že ne. Jo, ty skákač. Točím. Nahoru musíš. Odej. Krát doufám, že jsi nikdy nemyslela checkpoint, že to nic nenapsalo. Jo, dobrý. Checkpoint. Jdeš ty? To je první checkpoint tvůj, si myslím. Myslím si. Ne, kolik je tady stage? 18. Dobře, tak jdu já, ale stejně si myslím, že bych měl jít. Pátá stage. Co je tohle? Tady je to nějaký... Jak tohle mám udělat? Jo, tady létem. Aha, už to vím. Rychle. Teďka do jakých dveří? Jo, dobrý, aha. Já jsem si, že tady budeme vybírat dveře, prostě kam půjdeme. Dobrý, díky. Ne. Škoda! Tady to vypadá nebezpečně. To je jeden. Jo, dvě, Báro. Jeden checkpoint. Ne. Jeden checkpoint, to je. Lidi, já mně přijde, že dneska Barunka trošku podvádí. Ne, to byl první checkpoint u tebe. Au, ty jsou tady mega, ale píčháčky. To proběhneš asi tři, bych myslel. Mega píchánky. Vyskočte. Tak, dobrý. Bez přeběhu. Já to radši nebudu přebíhat, to radši přeskočím, lidi. Si nevěřím. Uka, no tak, už jsem mega sochy. Pěkný mega sochy. Já se chci tady trochu kochat, jako. Ahoj. Jo, a tohle už musí... Je to osmý checkpoint, lidi. Já myslím, že Bára měla hrát nejméně dvakrát už. Já prostě. Jsem myslím, že... Paruka si... Já se říkám, Baruka si moc nevěří na skákání, protože viděl jsem to, jak byla trošku nervózní, no. A udělala bum vac do zelenýho slizu. Přestaň aspoň. Dělej zkozno. Pane Tno, kde máte hlavu v zeleném slizu? Pan Tno nemá žádnou hlavu v zeleném slizu. Tak to zdali daleko, no. Oh,
Proč? A co to přeběh? Ale jde to, takže můžeš normálně skákat. Nebo to mám dokončit halo. Já? Tak zkus to, jestli chce. Tak já to dokončím, lidi, protože to je easy, prostě akorát jsem zbytečně spanikařil. No, riskuješ. Kdo neriskuje, nic nemůže vyhrát nikdy, to si zapamatujte. A najdi pro tom porovaze, protože tam se určitě... A jo, zapomíná. Možná tam je trošku triček malinko. Ano tady. Je, já jsem to viděla. Opla. Čau, šéfe. Takže jdeš dvě stage, jo, pořád. Step to the lever, to open the door and closing to wall, ok? Uh-huh. To bude pravda. Ty, rychle. Okay. To jsem nečekala. Tak to byla pořád... OK, to je dobrý pohled. To je hodně dobrý pohled. Kudy mám? Tam doprava. Tam tudy jsme přišli, A musíš jít do těch boucháků. To je hustý pohled. To jsem neviděl ještě v obíčku žádný. Já to nesnáš. To je easy, takhle právě víc. Než když by to bylo před námi. O-o, to se děje. Trošku se nám to zakouslo. Počkej. To je krásko lidi, to je dlouhý tunílek. Ahoj. Jak se sem vždycky ty lidi teleportujou, by mě zajímalo. Okay, jdeš ty? Ne, jo, ještě počkej. Ježíš, ta holka spadla. Ježíš, to je blbej pohled. Tak je blbej. OK. Ty krásko, teď už jsem viděl, jak ti padá vždycky nožička. Co se tady děje? Nevím. Bacha, koula! Aha! Jaký mám vidět? Já nechci to dělat znovu, ne. Jdeš jenom tady odsaď, to je dobrý. Tady od těch, to vypadá jak ty, takový ty sušenky. Jak se to jmenuje, víš, co myslím? Ty řezy. Milšní ťáčky, lidi to vypadá jako milšní ťáčky. Tak, skvěli se, až to proletí. OK, tak. Já jsem musela, že jsem zpátky. Mám to zkusit? Tak jo. Tak já to jdu zkusit, tyjo, to obě. Kolik mám vůbec? 4 no. Myslím, že? No. Jo, 4. Já myslel, že už nás to neotočí. Pojďte, kdo neskáče, není Čech, hop. Ale no, pěkně. Počkáme si v klidu a jdeme. Tak, ježiš, jak je to dlouhý. OK. Pojď kouličko barevná, hezký. To je sluníčko, lidi. OK, konečně se dostaneme z týhletý nicotky. Z týhletý nicotky. Halo, jo, už jsme doma 3D. Wow. Konečně. Wow, to vypadá hodně, tamhle je poklad. Koliká tady jsme stage? 12, tak ještě ne? Ještě tady, oh! Palma. Po tom listu se lidi chodit nedá, ale ty jdeš vlastně, Varu, já se ti dokončil stage. Tak lidi, po tom listu se chodit nedá, teď jsem trošku Varuce napověděl, že musíme jenom po těch sloupečkách. Ale zastav se tady, zastav se. Já si chci pak udělat tamhle snímeček, počkej. Tak. Já si tady potřebuji udělat snímeček. Ale to vypadá moc pěkně. Oh. OK. Krademe v pyramidě poklad. Dobrý, může vejít. Kolik zapísku vyjít. Ahoj, jak tady nás čekal. Grab the sword to defend yourself again to knife. OK. And the doors se openujou. OK, máme najít. Hej, panetno, stávejte. Stávej. Vemte meč. Grab. Dej, kde je meč? A kasa. Jo, tady musíme jít. Jo, tamhle do truhly pro meč. Hajá! Hajá! Okej. Okej. Pan Hranolka. Honza Hranolka je tady s námi. Kdo byste... Prosím, fialovej. O, nemáme. Máme bílej. Fialovej byl přece. 5 swordů máme. Počkej, tyjo, to bude jako na plejtování, jo. Musíme teda na babacha. My jsme si nevyplejtovali všechny swordiáčky. Dobrý. Tak a máme jít do té brány. Jo, tady budeme zabíjet. Vidíš je už? Ty jsi zkusil, ale jsi dobrá. Okej, okay, já jdu zafajtit. Halo? Máš ho. Já nemám. Máš ho. Nemám. Měl jsi ho, ale ty jsi ho odendal. Okej, okay, checkpoint. Tak já nevím, jestli ho potřebujeme. Jdem si zafajtit nebo ne? Jo, běž. Jdem si zafajtit. Pojďte, kluci. Ať to... Jo, to není takový easyčko, jak jsem si myslel. A tady prosflákám jim hlavy. Dejte nás, vej kluci, kolik mám života? A zabíjejte je nikdo! Ne, zabíjej, to zvládneš, ježiš, jeden máš. Počkej, jeden má zase 100, jak jste, ono jich je tam asi 5?
Pojď, toho dáš, rychle. Toho dáš. Takže ono tam jich je víc, jako. Rychle. Varunka, yes. Varunka, jak mi to s vámi přála, prostě aby mě zabil. Jeden tam zůstal. Ale to nevadí. Je to máme komplet, ne, šéfe? Jo, můžeme jít tyhletý tružlo. Ty jo, bylo jich tam pět. Hm. Ty jo, co to je? Hit the target, to open the pets. Ok, máme, máme trefit tohle ten target. A čím? Nevím, asi si tamhle máme dojít pro loot teďka. Jsem se lekla. Čau kluci, jdeme si pro to. Oh, pěkný dřevěnej. Ok, máme šest. Horuško, máš šest rán, tak to dneska, že musí se trefit. Ok. Tak, namíř. Jo? Ok, dobře, Varu. Vara je... Vara je pokahunka normálně. Amazonka, trefila to. Easy. Hop, hop. Tohle to je jak Tower of... Hop, ok. A, další? Další. Máš ho? Máš to za play? Nemáš ho za play? Dobře. Jo? Ok. No, teď další schůdky připravený. Ok. Myslíš, že to zabradlí. Ok. Proč to neobjedeš, to zabradlí? Já jsem, ok. Tak. Tak, můžeme jít dál. Olej z říčky okay. Na skákačku. Pojď. Dobře. Máme ten luk v ruce, lidi. Dřevěný. Bacha, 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 tady nějaký tajný týpeček. Jdi k němu. Tak já tady k němu. Čau týpku. Bordu, nechcem. Já myslel, že nám dáš něco, nejde něco skovanýho není. Dobrý den. Bludiště, standardní. Ne, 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 tady není bludiště, bacha, rytíři jsou tady. Ale asi musíme... Doprkven, že tady je rytířů, lidi. OK. Když nevíte, kam máte jít, jděte vždycky doleva. To není dobrý nápad. Pane Radolko, sem nechoďte, tady je to ošklivý. Ne, pane Radolko, najděte kluci cestu, rychle. Kluci, co to tady je za kostku? Tady je nějaká kostka. Nemáme se dostat nikam jinam? OK, OK. Lidi, vidíte tady prostě něco, jak se dostat ven? Teď se vracíme na začátek, bych řekl. Hoši, nechoďte za mnou, já prostě nevím, kam mám jít. Bože, tady je další kostka. Ale nevím, co s tím máme dělat, co tady průhledný kostky nějaký. Au, au. Nechte nás být. Tak, dobře ti tak. Tady se vracíme, jako jsme při... Tady jsou lidi kostky prostě, ale absolutně ne... Nechápu, co máme teď. Bazar. Kdo tam jde první? Asi já. Možná jsme si mohli dát od McDonaldu Roblox hradolky. Pojď, největší. Jdeš zkusit si s ním zafajtit? Fajn. Tak jdi. Ok, tak co? No, bojuj. Skákej a bojuj. On tě... On... Ona mu to vůbec neubírá. A jo. Jo. Jo, ubírá. Aha. Jdu já? To je pěkná stage, dej mi. A já chci, já chci, já jich chci lidi. Spojíte. Tam seš nějak díl. Je to baví, tohleto. No tak toho jsem si teda vůbec nevšiml, že tady je tohleta věc. Běž. Počkej, až se to otevře, ne? Hele, jak tam schořel. No, tady budem, to už jsem mohl přeběhnout. Jeme, pane Hranolko, pojďte. No, tak si to zkus. Dobře. Au, někdo to tam dostal. Nechceme. No. Ok, dejte. Tak, hřebíčky krásný. Teď už tam bylo za... Tady se budeme střídat po jednom, jo? Teď tam za nezakla. Ne, tam už nechci jít. Já už nechci jít tamhle... Drž! Drž! Ale... Vrovi. Normální. Hop, ještě teď jsou hrozně... Pane bože, na čem stojím, teď mi to řekněte. Jo, jo, pane Hranolko, už jdeme. Ježiši, co je tohle? Běž. Běž. Dobře, jdu. Mám hodinu, než to dokončíš. Ježiši, běž. Dobrý, pane Hranolko, máme to? Kolik věc máme smrtí? Nevím, lidi nám to započítej. A? Jo, dobrý. Já jsem myslel, já jsem to kolikátý jsme stagey. Oh, to má hodně stagey. Co to dělá tato Anička? Chceš jít ty? No, se to kouše lidi, to je nebezpečné. No, běž. To se nepočítá, že se to kouše. Tohle to ne, lidi... počítá. No, tak jdi ty. Okay, zkusím. Tak jdi, když si to chceš, aby se to počítal, když nevíš, kdy to jede. Tak. A jdu.
Jo, ono se to houpe tam. Dobře, Barče. A jo, tak to je tady jedna. Vážně, nedělej to. Počkáme, holku, počkáme, než se to rozjede. Lidi, to je trochu napíravý, co? Ha? Oh, mega checkpoint. Ok, na to neštej, na to neštej. Co je tohle? Je to past nebo ne? Aaaa, to není past. Oh, je to smé. Kudy? Po tom listí? Já minulý den skočil. Já si myslím, že jo. Já si myslím, že ne, lidi. Tady tohle totiž. Baruka mě zase chtěla poslat do listí. Ale ne, já myslím, že by to taky měla. Jo, určitě, do toho listí šlo taky určitě skočit. Ano. Oh, oh. Kejmeš s tou nohou. Můžeme jít po tomhle lídru? Ne, nemůžeme, Baru, tak vidíš, to tam to taky nešlo. No, vidíš. Ani si nevidím přes lístečky. Dobrý. Haló, já nevidím nic přes lístky. Dobrož. Pane bože, to je Tower of Hell. To nesnáším, já vždycky někde spadnu nahoře. Už mi tady ten checkpoint, tak může hrát Baru. Co to je? Kudy? Věš? Já jsem myslel, že máme vzít ty prkínka, co tam byly, víš? Tak teď nevlezu. Jo, dobrý, vešel jsem se tam malou ručičkou. Wow, pěkný Tower. Hello. Doufám, že jsi neměl nikde po cestě něco vzít. Dobrý, neměl asi. Ahoj. Blá, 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 blá. Baru, jdeš ty? Ty jo, to je mega fakt dobrý. Já jsem dobrá v tom, takže... To je mega dobrý obvy, prostě mega. To je něco, jak jsme hráli tu farmu, tak on udělal zase další dobrou věc. Tam dojdi. A máme dojít pro ten klíč, neměli jsme nikam dojít pro klíč nejdřív? Je až nahoře. Jo, dobrý, tak lezem pro klíč. Dobrá, kam se ztratil pan Hranolka? Nevím. Hranolka, pan Hranolka chce zmizel. Hranolky. Pan Hranolka nám nikam... Tamhle! Pan Hranolka už je u klíče, tady je. Ahoj, kávo. Já o Hranolkovi a Hranolka za dveřma. Tamhle je klíč. Já vím, já ne. A Hranolka za dveřma. Like pro Lanolku, Hranolku za dveřma. Hlanolku, nebo co? Tak a na zpátek. A komu to máme donést? Mluvíš česky? Asi no. Asi tomu týpkovi zase dolů? Uf. Čau, kámo, kámo. Hele, tady je něco. Co je napravo? Tam jo, tam máme jít. OK. Jak to mám skočit? 3 weeks later. Jo, on tam hezky tancuje, pan Hranolka, ale nám to tady prostě nejde. My máme asi malou postavičku. A nemůžeme tady? Ne, tady nám. Ne, prostě musíme tady. No, úplně easy, Baru, co jsi tady blbla? Skočila jsem úplně stejně. Čau lidi. Pan Hranolka, pan Hranolka. Tak, můžeš si to otevřít. Titri. Já jsem otevřela ty dveře. To je v pohodě, to mám rád tohle. Když se teda nebouknu nožičkou. Smíte se zastavit a přemýšlet nad tím. Oh, diskotéka tady bude. Teďka yes. Nevím, to roky. Ahoj, kámo. Finale mate, co je pěkně. Jo, tady jsou další, ale minishepa jsme možná nehrali. To si nepamatuju. Kámo, pojedeme se zatancovat. Tancuj. Panetno, dobrý, panetno, tancuješ. Tak jo lidi, my vás děkujeme, že jste se dívali a my se uvidíme zase někdy příště. A vemte si tady od Honzy klidně Hranolku, jestli chcete prostě. Ty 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 ty